Tak, dobrý den. Dneska budeme mluvit o kostře trupu, budeme mluvit o páteři a hrudním koši. Začínáme páteří. Páteř je složena z obratlů, těch obratlů je 33 až 34 a ty obratle jsou spojené kloubně. Tady nejsou úplně ty klouby dobře vidět, ale potom se na ně podíváme, tady to možná trošku vidět, tady v těch místech jsou spojené kloubně. Páteř je dvojosovitě prohnutá, o tom jsme mluvili už, když jsme mluvili o vývoji člověka. My si říkali, že aby člověk začal chodit po dvou končetinách, tak potřebuje mít dvojosovitě prohnutou páteř. Páteř novorozence je rovná, to zakřivení se vyvíjí postupně. Jestli víte, jak miminka pasou koníčky, jak zvedají hlavu, potom si sedají, tak se postupně tvoří tady to dvojosovité zakřivení. Dvojosovité prohnutí. Když se na to podíváte, tak v oblasti krku a v oblasti beder je ta páteř jakoby prohnutá dovnitř směrem k břichu, tomu říkáme lordóza, takže krční lordóza a bederní lordóza. A potom v oblasti hrudníku a v oblasti křížové kosti je to jakoby vyklenuté ven, tomu říkáme kyfóza, takže hrudní kyfóza a křížová kyfóza. Ty ještě jedno obratle jsou spojené kloubně navzájem, proto s páteří můžeme pohybovat, můžete si to vyzkoušet, že se vlastně můžete předklonit, zaklonit, můžete se zády vytvářet různé pohyby. Je to teda ne tím, že mezi těmi obratly jsou sice drobné klouby, ale jak se sečtou všechny ty klouby dohromady, tak je možnost udělat velké pohyby. Tady tohle je stavba obratle, díváme se na jeden obratel ze zhora. Tady tohle, co tady máme, toto je vlastně mícha, tady je mícha, ta vyplňuje ten kanál v tom obratli, takže tohle je mícha, tady tohle jsou míšní nervy, jo, to je tohle modré, míšní nervy, tohle je nějaká tkáň, která vyplňuje zbytek toho otvoru, tady tohle je meziobratlová plotenka. Nás zajímá to, co je tady šedě, to je vlastně ta kostěná část toho obratle. Takže kostěná část toho obratle se skládá z těla obratle, to tady úplně nevidíme, protože je zakryté tou meziobratlovou plotenkou, ale je to prostě taková poměrně pevná kost, takže tělo obratle. Z toho těla obratle vychází tenhle tvar, tomu se říká obratlový oblouk a ten obratlový oblouk vybíhá v takové výběžky. Tenhle si můžete v některých místech nahmatat, to je trnový výběžek a tady tohle to jsou příčné výběžky, takže různé výběžky na tom oblouku obratle. Ten oblouk obratle uzavírá otvor obratle, my ho teďka nevidíme prázdný normálně, nebo když bychom viděli kostru, tak tady je vlastně dutina, ale protože je tady zakreslená mícha, tak vidíme, co prochází, že vlastně tím otvorem obratle prochází mícha. A jak je takhle nad sebou, tady nad tím směrem nahoru by byly další obratle, pod ním směrem dolů by byly další obratle, tak se vytváří takový kanál, páteřní kanál, který je právě vyplněný tou míchou, nebo kudy prochází mícha. Tady to vidím možná ještě lépe. Z boku tady máme tělo obratle, tady tohle je ten oblouk obratle a tady v těchto místech vevnitř, jakože prochází mícha. Já tu mám někde vyhřezlou plotenku, tak to možná uvidíme i tady. Takže tady máme tělo obratle, tady jsou ty meziobratlové plotenky, zase plotenka, další tělo obratle, nebo tělo dalšího obratle. A tady je částečně vidět ten oblouk obratle a z toho oblouku obratle vybíhají ty výběžky a tohle bude ten trnový a tady jsou ty příčné výběžky. Jo, takže takhle tak je to na celou poskládané a takhle tím kanálem, který vzniká těmi otvory toho, těmi oblouky toho obratle, tak prochází vlastně mícha. My se na ty jednotlivé obratle podíváme, takže začneme, ještě kolik, jaké ty typy obratlů máme. Takže máme 7 obratlů krčních, potom máme 12 obratlů hrudních, potom máme 5 obratlů bederních. Všimněte si, že čím jdeme níž, tím ty obratle jsou větší, mohutnější, to je proto, že vlastně ty bederní obratle nesou váhu celého těla, které je nad ním. Proto taky často lidi bolí páteř právě tady v oblasti beder, protože ta bederní páteř nese vlastně celou tíhu toho těla nad sebou. A potom tady máme 5 křížových obratlů, které srůstají a vytvářejí kost křížovou. A potom obratle kostrční, kterých bývá 3 až 5, ten počet je různý. Proto taky jsem říkala, že celkový počet může být 33 až 34 obratlů. Začneme těmi jednotlivými obratly, nebo budeme mluvit o těch jednotlivých obratlích. Tady tohle to je atlas, to je první obratel. Tady tohle to jsou kloubní plošky, jak jsem říkala, že ty obratle jsou spojené klouby, tak tady těmi kloubními ploškami je ten obratel spojený s týlní kostí. A jak je velký otvor týlní kosti, tak tam tudy vychází mícha a ta mícha potom pokračuje tady do toho obratlového otvoru a prochází vlastně, teď se díváme, že by pokračovala směrem dolů, takže
směrem dolů pokračuje ta mícha. A tady těmihle ploškami navazuje na týlní kost. Díky tomu, že týlní kost je spojená s atlasem, s nosičem, jakože atlas rovná se nosič, český název, že je s ním spojená kloubně, tak díky tomu můžeme pohybovat hlavou a ten pohyb, který umožňuje atlas, je pohyb, který nikdy se tomu obratli říká obratel ano, protože díky tomu kloubnímu spojení můžeme dělat pohyb, jakože přikivujeme. Když někomu přikivujeme, že s ním souhlasíme, říkáme ano, tak to je pohyb právě tady na téhle té kloubní plošce. Takže ano. Možná jste si všimli, že nemá tělo. Jo? On nemá tělo, on má jenom takhle dva oblouky. Tady v těchto místech by měl normálně tělo, ale místo toho to má ještě jeden oblouk. Tady tohle je druhý obratel v pořadí, axis nebo čepovec. A zajímavý na něm je tenhle ten výběžek, on jde směrem nahoru. Jo? Tady tohle je trnový výběžek, který jde směrem dozadu. Ale tohle to je jako kdyby všechno téměř v rovině a ten zub čepovce jde směrem nahoru. Tady tenhle ten výběžek zub čepovce jde směrem nahoru. A díky tady tomhle zubu čepovce on vlastně zapadá, on pokračuje tady nahoru a zapadává sem do takové jamky v atlase, takže ten čepovec s tím atlasem jsou v tomto místě spojené tím zubem a díky tomu, že jsou tady takhle spojení, tak můžeme hlavou dělat pohyb, který vyznačuje ne. Jo, takže čepovec někdy se označuje jako obratelné ne, protože když říkáte ne, tak to znamená, že kolem tady tohohle zubu čepovce se ten atlas, ten obratel před ním se vlastně otáčí a díky tomu můžeme dělat tento pohyb hlavou. Když si někdo zlomí vaz, znamená to, že si zlomil právě zub čepovce, takže zlomený zub čepovce znamená zlomený vaz. Tam je problém v tom, že když se ten čepovec zlomí, tak on vlastně poškodí tu páteř, tu míchu, která prochází tady tímhletím kanálem. Jo, takže tady pokračuje ta mícha, tak ten zub čepovce ji může poškodí a protože jsou tady životně důležitá centra, tak to vede ke smrti člověka. Tady máme ještě nějaký krční obratel, takhle vypadá obecně krční obratel. Tady máme obratle hrudní. Hrudní obratle jsou zajímavé tím, že mají více těch kloubních plošek. Když se podíváte na ty krční, tak ty mají vlastně kloubní plošky nahoře a dole, protože jsou navzájem ty obratle vždycky, ten nad ním a ten pod ním jsou kloubně spojené. U toho hrudního obratle vidíte, že je tady těch plošek víc a některé z nich mají v sobě slovo costalis, takže tady je costalis, tady je costalis a tady jako stális, to jsou vlastně klouby, kterými jsou kloubně připojená k tomu obratli žebra. Každé žebro je připojené ke dvěma obratlům. Díváme se na bederní obratle, už jsem říkala, že jsou největší, nejmohutnější. Kdyby jsme je viděli ve škole naživo, tak opravdu vidíte, jaký je rozdíl mezi tím poměrně drobným krčním a tím mohutným bederním obratlem. To tělo obratle je opravdu mohutné. Tak jsou jako mohutné, protože mají nosnou funkci. Tady máme kost křížovou a ta nám teda srůstá nám pět křížových obratlů v kost křížovou. Tady se na ní díváme zhora, tady se na ní díváme ze zadu, tady se díváme ze předu. Jenom ještě, ať si ujasníme, že všichni víte, kde je vpředu a kde je vzadu. Když se díváme na tu páteř takhle, tak se díváme jakoby směrem od břicha, ze předu. Tady v těchto místech by bylo srdce, plíce, tady budou někde střeva. Jo? A tady na druhé straně je kůže na zádech. Tady se díváme z oblasti, tady by byla ta kůže. Tady se díváme na kůži, pod tím je ta páteř. Jo? Tady se díváme směrem od břicha. Takže to tělo na tom obratli, jak máme tady, tak tam, kde je to tělo, tak tady v tomto místě je břicho a tady je kůže na zádech. Vlastně, když si šáhnete na kůži na zádech, tak ten příčný výběžek, ten trnový výběžek si můžete nahmatat. Takže to jsou obratle a další věc, která tvoří páteř a někdy se v souvislosti s páteří tak jako opomíjí, tak to jsou meziobratlové plotenky. A ony, jako když se na tu páteř podíváte, tak ony tvoří docela velkou část té páteře. To možná není úplně vidět, ale tohle to je tělo obratle a tady mezi nimi jsou ty meziobratlové plotenky a oni tvoří tak, dejme tomu čtvrtinu. Jo? Takže čtvrtina výšky páteře netvoří obratle, ale tady tyhle ty chrupavky, ty meziobratlové plotenky, chrupavčité, možná si vzpomínáte, když jsme mluvili kdysi dávno o strunacích před rokem a něco, tak jsme si říkali, že vlastně tady ty meziobratlové plotenky jsou pozůstatkem chordy, protože patříme mezi strunace, struny hřbetní chordy.
ale to není tak důležité. Ona vlastně teda spojuje ty páteřní obratle. Nezačíná hned u toho atlasu, ona začíná až mezi druhým a třetím obratlem, takže mezi atlasem a čepovcem není meziobratlová plotenka a končí teda před křížovou kostí. Křížová kost je potom srostlá a tam taky meziobratlové plotenky nejsou. Stářím se ty meziobratlové plotenky jakoby snižují, ztrácí vodu a proto lidé, čím jsou starší, tím jsou menší. I během dne, protože se nám postupně během dne, jak chodíme, tak se jako trošku vždycky zmačkávají, tak večer jsme vždycky o něco menší než ráno. A čím jsme starší, tím jsme nižší, protože ty meziobratlové plotenky se snižují. Když se vyspíte, tak oni se zase vrátí do původního stavu a ráno máme zase tu původní výšku o několik milimetrů vyšší. Takže ráno jsme o několik milimetrů vyšší, večer jsme o několik milimetrů nižší. Mají funkci tu, že vlastně tlumí nárazy. Když třeba jakže skáčeme nebo chodíme, tak tlumí ty nárazy mezi těmi obratly. Takže jejich funkce. Problém je vyhřiznutí meziobratlové plotenky, to tady mám několikrát, kdy ta střední část té meziobratlové plotenky se jakoby dostane vně a jak vidíte tady v tomhletom, na tomhletom obrázku, tak zrovna v tomhletom případě vyhřezla tak nešťastně, že utlačuje nerv, který inervuje nějakou část těla a způsobuje to bolesti a může to způsobit necitlivost v té části těla, do které ten nerv vede, takže je potřeba to řešit, u lékaře se to řeší. Tak, to je k páteři a teď ještě rychle hrudní koš. Hrudní koš má naprosto jasnou funkci a to je ochrana vnitřních orgánů. Je tam srdce, plíce, část jater, část ještě ledviny tam zasahují. Jo, takže tohle to všechno chrání hrudní koš, takže ochrana vnitřních orgánů. Složený teda z 12 hrudních obratlů a potom jsou tady žebra, těch je taky 12 a potom je tady hrudní kost. Má takový mečovitý tvar, ta hrudní kost. To, co je tady modře, tak to je chrupavka. Hrudní kost, ona má tvar meče a můžete si ji i nahmatat. Když si šáhnete těsně pod krk, tak tam uvidíte tady tuhle tu jamku a když si šáhnete na konec hrudního koše, tak tam narazíte tady na ten výběžek hrudní kosti a tady dál už je to potom měkké, takže hrudní kost si poměrně jako dobře můžete na těle nahmatat, kde ji máte. Žeber máme 12 párů a rozlišujeme na pravá, nepravá a volná. To rozlišení spočívá v tom, že pravá žebra se chrupavkou napojují na hrudní kost. Takže přímo na hrudní kost chrupavkou napojená žebra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 žeber je přímo chrupavkou napojené na hrudní kost a to jsou žebra pravá. Potom jsou to 3 žebra nepravá, 1, 2, 3, které jsou napojené chrupavkou, ale nejsou chrupavkou napojené na hrudní kost, ale jsou chrupavkou napojené na to poslední pravé žebro, takže to jsou žebra nepravá. A pak tady vidíte 2 žebra, která nejsou napojená vůbec, to jsou žebra volná. Žebro je tvořené tou kostěnou částí a tou chrupavčitou částí, která je tady modrá a ta chrupavka má na starosti pohyblivost a potom samozřejmě to kloubní spojení s těmi obratly má na starosti pohyblivost, protože při dýchání potřebujeme, při dýchacích pohybech potřebujeme, aby se ten hrudník rozšiřoval a zmenšoval, aby jsme mohli dýchat. Jo. Takže díky, aby mohly fungovat dýchací pohyby, tak vlastně je tady to spojení těm žebry, spojení to chrupavkou takové pružnější. A každé to žebro, je to tady vidět, je vlastně spojené, napojené na 2 obratle. Tak to je k dnešnímu tématu všechno. Já se s vámi loučím a těším se na příští online hodinu. Naschledanou.